Ale tyhle lyžou, jako ty nelítaj. No, to jako je tahá, tahá je to na lyžích. No, ale taky dívej. Taky to s ním pěkně cvičí. A on teda zatvrdí, že to projde stejně jako vládat. Mně to připadá, že teda to s tebou mává, jako, že si to dělá, co chce, ale říká, že to jako... Jo, že to je jak nějak jako ovladatelný. Víš, hele, on se otočil, vidíš ho, ten zelený. Ten je šikovnej.